Dobrý den, jsme hosty na neurochirurgické klinice Fakultní nemocnice a Lékařské fakulty v Plzni. Máme možnost hovořit s panem docentem doktorem Janem Račkem, PhD, který je zástupcem přednosty pro výuku a vědu. Chtěli bychom využít té možnosti a připomenout si několik poznatků o mikroskopické stavbě a vývoji nervového systému, které zcela jistě naši studující využijí, až přijdou ve vyšším ročníku studovat váš obor. A kdybychom začali u periferních nervů, tak u nás se studenti učí o jeho vnitřní stavbě, jak to potom využijí při studiu vašeho oboru. Tak poměrně významně, protože chirurgie nebo neurochirurgie periferních nervů, to je jedna z takových hlavních kapitol. Takže ať už jsou to poranění nebo nádory nebo i jiná onemocnění, tak ta struktura periferních nervů je zásadní při jejich operaci. Jo. To jste se asi vyučili ve vašem oboru, nebo ne vy, ale študáci to znají, že periferní nerv je obalen epineuriem. To je pro nás důležité při akutním poranění nervu, při jeho přetětí, kdy se dá akutně provést mikrosutura právě za to epineurium. Pokud hovoříme o poranění, které je indikováno k odložené operaci, také jsou takové případy, nebo jiné onemocnění, tak pak většinou je potřeba vypreparovat jednotlivé fascikly, které jsou uvnitř toho nervu, uvnitř toho epineuria. Ty jsou obaleny perineuriem a poté provádíme také mikrosuturu za to perineurium, neboli je to takzvaná interfascikulární sutura. A ta vhodnost té adaptace nějak může napomoci třeba šanci na regeneraci? Určitě je důležité zachovat vlastně ten průběh fasciklů, jak z toho centrálního, tak do toho periferního pahýlu, pokud se jedná tedy o úplnou lézi nervovou, takže měli bychom napojit senzitivní fascikly na senzitivní a motorické na motorické. Mezi těmi nervovými svazky je uvnitř nervu i tukové vazivo. Ano. Měli bychom si ho nějak pamatovat? Má tam nějaký význam? Určitě má. To, co jsme se bavili na začátku, to bylo poranění nervu, tam probíhá také nějaká degenerace a regenerace toho nervu a právě to endoneurium má význam v regeneraci nervu. Podílí se na tvorbě těch endoneurálních trubic, kam pak pučí ty fibrily z toho centrálního pahýlu a slouží jako vodič pro tu regeneraci toho nervu. Dále je to ochranná funkce. Chrání ty fascikly, tvoří takovéto mikroprostředí uvnitř toho nervu, čili homeostáza. A víceméně také může sloužit jako izolace těch jednotlivých fasciklů vůči sobě. My si na preparátech periferního nervu ukazujeme taky cévní zásobení toho nervu, vlastně váza nervorum, v čem je jejich znalost medicínsky významná. Tak každý orgán je zásoben. Céveň potřebuje výživu, potřebuje živiny, kyslík. Tak není tomu ani jinak u periferních nervů, takže váza vazorum živí ten nerv. No a jsou pak samozřejmě různá onemocnění nebo různé stavy, kdy váza vazorum trpí a potažmo tedy trpí i ten periferní nerv. Když bychom se dostali k nervům hlavovým, tak my si v embryologii ukazujeme, že první a druhý hlavový nerv jsou vlastně vývojové výběžky mozkových váčků. Má tento poznatek, že jde vlastně o součásti mozku nějaké medicínské využití? Tak to je pravda. První a druhý hlavový nerv jsou specifické nervy právě tím, že se jedná vlastně o výchlipku mozku. Souvisí to zejména s regenerací, jo, protože, jak víme, tak centrální nervový systém obecně neregeneruje, nebo ty možnosti regenerace jsou velmi limitované. A u těchto dvou nervů ta regenerace není žádná v podstatě. Tak když je poškozený zrakový nerv nebo čichový nerv, tak bohužel je to nevratné. A souvisí to se strukturou myelinizace. Jo. Víme, že tam je centrální typ myelinu, na rozdíl od těch ostatních nervů, který právě neumožňuje dobrou regeneraci. Chybí tam švanové buňky, které se podílí na regeneraci. A napojení vlastně optického nervu nebo vzhled jeho papily na
nitrolební prostor je taky vlastně medicínsky významný pro vás. Určitě, ano. Papila zrakového nervu je pro nás důležitá, nevyšetřujeme my, ale naši kolegové oční lékaři. Stav papily zrakového nervu nám může něco říci o stavu nitrolebečního prostoru, o tlaku nitrolebečního prostoru. Takže když je přítomná nitrolebeční hypertenze, tak většinou se to projeví edémem papily zrakového nervu. No, ta hypertenze tam musí být delší dobu. Pokud je to akutní stav, tak samozřejmě ten edém se tam nerozvine v řádu minut. No. Děkuju. Když bych se ještě vrátil k tomu čichovému nervu, tak jeho první neuron té čichové dráhy se uvádí jako příklad, kdy přeci jen nějaká součást centrálního nervového systému regeneruje nebo periodicky se obnovuje. To také má nějaký význam, ten poznatek? Je to pravda. Je to vlastně ten neuron, který se nachází ve sliznici a tam dochází k periodické obnově v řádu měsíce až 3 měsíců. To je přirozený stav a z pohledu neurochirurga to má význam při operativě endoskopické, třeba v dutině nosní, kdy provádíme různé výkony v oblasti bazilební. A při poškození sliznice hrozí právě ztráta čichu. Ztráta čichu, hrozí poškození čichu. Ale pokud je to pouze sliznice, to znamená tento první neuron, tak tam je to vratný stav, čili dojde k regeneraci a ten čich se obnoví. Na rozdíl od poškození v té dráze centrálně, pokud dojde k přetržení fila olfaktoriálního poškození bulbu olfaktoriálního, tak pak ten stav je nevratný. To pozorujeme například při frontobazálních poraněních, což je poranění kraniocerebrální, lokalizované právě v oblasti baze přední jámy, kde se nachází právě čichové nervy. Takže tam pokud pacient přijde o čich, tak bohužel to je nevratné. Vídáme to při operaci. Utržený olfaktoriální bulbus a víme, že nemocný nebude cítit na té straně, kde k té lézi došlo, že to je nevratný stav. Děkuju. My už jsme zmínili vlastně centrální typ myelinu a versus periferní typ myelinu. A u hlavových nervů existuje nějaká zóna přechodu mezi nimi. Jaký to má význam, tento poznatek? Ano, je to přechodová zóna. Vlastně v některých případech se jí říká Oberstein-Liddichova zóna nebo res zóna, že? Root entry zone. A to je právě ta zóna, kde ten centrální myelin se mění v ten periferní a ten nerv je zde vulnerabilnější. To znamená, je náchylnější k poškození. Nejčastěji to vídáme u trojklaného nervu, kdy za odstupem z mozkového kmene může být trojklaný nerv drážděn pulzující arterií. Říká se tomu neurovaskulární konflikt. A tento konflikt vlastně může způsobit v případě toho trojklaného nervu kruté bolesti v tváři, kterým se říká neuralgie trojklaného nervu. A když ještě zůstaneme u těch hlavových nervů, tak on průběh některých z nich odráží i vývoj a migraci zásobovaných orgánů. Mě zaujalo, že třeba kosterní svalovina jazyka, která je inervovaná 12. hlavovým nervem, tak to prokazuje, že pochází vlastně z occipitálních myotomů, z místa, kde vlastně ten nerv se konstituje. A během vývoje si ten nerv za sebou, ta svalovina za sebou táhne ten nerv. Jsou i nějaké další poznatky třeba k průběhu hlavových nervů, otvory nebo bazilební, který stojí za zapamatování? Tak určitě, pro každého a určitě. Tak určitě je tam několik věcí, které by stálo za to zmínit v tomto kontextu. Jak jsi mluvil o 12. hlavovém nervu, tak ten má specifikum, je to pravděpodobně to vývojové, to víš ty líp než já, že odstupuje poněkud hlouběji než ty ostatní nervy a ta jeho cesta ven z bazilební je svým vlastním kanálkem, canalis nervi hypoglossae přes occipitální kondyl. A to samozřejmě vede k tomu, že ten nerv je náchylnější k poranění nebo obecně k lézi.
Je zde ještě jeden nerv, který možná má ještě komplikovanější průběh, a to je lícní nerv, který odstupuje také z mozkového kmene, pak vede společně s vestibulokochleárním nervem do vnitřního meátu a tam probíhá v pyramidě v kanálku faciálním, který má poměrně komplikovaný průběh a dlouhý. A to si myslím, že je jako jedinečná vlastnost tohoto průběhu, že vlastně na jednu stranu ten lícní nerv je chráněn v kostěném kanálku, který nerv má tuto výhodu, málo který. Nicméně v případě nemoci nebo traumatu to naopak může být kontraproduktivní a ten nerv vlastně nemá možnost se roztáhnout. Je sevřen v tom kanálku a může vznikat paréza lícního nervu. Jedná se o periferní parézu lícního nervu. Třeba takzvaná Bellova paréza, poměrně známá věc, kdy dochází na podkladě různých NOx k periferní lézi lícního nervu, ať už virová etiologie nebo třeba chladová, kdy člověk ofoukne a probudí se z parézu lícního nervu. Děkuju. A když pokročíme vlastně od nervů k orgánům, které jsou jimi zásobovány, tak když si v histologii ukazujeme tvorbu a stavbu synapsí, tak se studenti učí, že kromě přenosu té informace, tak sebou ta inervace nese i významné faktory pro výživu a celkový stav těch zásobovaných orgánů. Jak na to naváží dál u vás? Tak určitě ten nerv inervuje, ten cílový orgán. Jsou to faktory, jak jsi zmínil, trofické. Čili pokud dojde k lézi nervové, tak pokud se jedná o efektor sval, tak ten sval atrofuje. Chybí tam ta trofická vlastnost. Ale ten nerv má, nebo to spojení má i jiné funkce. Ten nerv vlastně zodpovídá i za prokrvení toho orgánu, takže když vidíme atrofický sval, atrofickou oblast, tak tam dochází i ke změnám třeba v potivosti. Ta tkáň je suší, je náchylná k traumatům. Víceméně obecně homeostáza je zajišťována tímto nervovým propojením. Ale i metabolismus. I metabolismus v podstatě. Dobře. No, i na metabolismus se vlastně podílí nervové zásobení. Děkuju. Teď bych se chtěl zeptat na tvorbu cév v nervovém systému. Studenti se u nás učí, že novotvorba cév, angiogeneze a vaskulogeneze může být už prenatálně v některých orgánech chaotická a produkovat shluky nějakých anastomozujících cév a mozek v tom asi není výjimkou. Jak na to naváží při studiu neurochirurgie studenti, kde se jim to připomene? Arteriovenózní malformace. Ano. No, to je vlastně typický případ, kde se jedná o vrozenou cévní malformaci. No, arteriovenózní malformace je jedna podskupina cévních malformací, která je charakterizovaná tím, že tam chybí takovéto vysokoodporové kapilární řečiště, takže arterie přímo ústí do žil. Ty žily se dilatují, protože arteriální tlak najednou je přenášen přímo do žilního řečiště, které na to není anatomicky ani histologicky uspůsobené, a ty žíly jsou dilatované. Mohou tam vznikat i výdutě, tím, že ten průtok je tam veliký. Jsou to takzvaná flow-related aneurizmata. No a ten konvolut nebo ten nidus malformace, to je to, co vidíme na zobrazení, ať už angiografickém nebo pomocí magnetické rezonance, tak to je ta vlastní arteriovenózní malformace, kterou pak řešíme terapeuticky. Ona toho nemocného ohrožuje, nebo se může projevit několika stavy, tím nejzávažnějším je ruptura. To se nabízí samozřejmě, ty cévy mohou prasknout, ať už jsou to ta aneurizmata nebo ty dilatované žíly, a je to krvácení do mozku. To je ta nejobávanější projev arteriovenózní malformace. Epileptický záchvat, to je také jeden z typických symptomů, kdy vlastně ta malformace, jak je vysoko průtoková, tak strhává tu krev i z okolního zdravého mozku a okrádá ho o krev. Říká se tomu steal fenomén. No a ta mozková tkáň na to může reagovat epileptickým záchvatem.
No a v některých případech ta malformace může působit i jako expanze, může tlačit, může způsobit neurologický deficit, výpadovou symptomatiku topickou. A když jsme zmínili teďka tento druh cévních malformací a s možností vzniku výdutí, asi by to studenti měli rozlišovat třeba od výdutí na tepnách Willisova okruhu, které mají trochu jiný charakter. Ano, ty aneurizmata v rámci té malformace, to je taková spíš zvláštnost, to je veliká specialita, to bych tím nechtěl, aby to bylo zavádějící pro studenty, takže aneurizma mozkové jako takové má svá typická predilekční místa, která jsou nejčastěji na Willisovu kruhu v oblasti bifurkace. No, či to jsou typická místa pro výdutě, které jsou získané. To je získané onemocnění. To není vrozené jako arteriovenózní malformace. Když bych se vrátil k histologické bariéře mezi centrálním nervovým systémem a krví nebo krevní plazmou, tak mám na mysli hematoencefalickou bariéru. Naši studenti se učí o jejich histologických vrstvách. Proč ji potřebují znát? Jaké medicínské využití znalosti této bariéry a jejich vlastností? Tak hematoencefalická bariéra je zásadní pro mozek. Ta její výhoda je v tom, že ho chrání před noxami ze zevního prostředí, což samozřejmě je určitě výhodná věc pro mozkovou tkáň, ale na druhou stranu zase brání průniku některých léčiv, které by se třeba do mozku měly dostat, ať už se jedná o chemoterapeutika nebo antibiotika. Takže to je zase na překážku. No a tu hematoencefalickou bariéru my jako neurochirurgové při operaci porušíme, takže to je třeba výhoda, nebo takový vedlejší produkt naší operace třeba mozkového nádoru, kdy odstraníme gliový nádor a tou operací tedy nádor z větší části dáme pryč a na druhé straně porušíme právě tu hematoencefalickou bariéru, což je zase výhoda pro následující chemoterapii, která pak má vyšší šanci se dostat do dostatečné koncentraci do mozku a ovlivnit toho nemocného léčebně. A pokud je ta bariéra porušena nějakým chorobným procesem v mozku, tak vlastně vy toho dokážete i pomocí zobrazovacích metod nějak diagnosticky využívat? Ano, hematoencefalická bariéra bývá porušena právě třeba nádorem, nebo zánětem, nebo i degenerativním onemocněním. A v případě zobrazení mozkového nádoru, kdy se podává kontrastní látka, tak ta kontrastní látka vlastně takzvaně nabarví ten nádor, to znamená enhancuje, ten tumor enhancuje po podání kontrastní látky. A to znamená, že je porušená hematoencefalická bariéra. A pokud hovoříme o gliových nádorech, tak tím máme téměř jistotu, že se jedná o ten vysokostupňový typ, ten zhoubný typ toho nádoru. I za normálních okolností a ve zdravém mozku jsou ale místa, kde ta hematoencefalická bariéra není zas tak neprostupná, kde je jakoby přirozeně oslabená. To souvisí asi s nějakými monitoračními funkcemi mozku. V kterých oblastech tomu tak je? Asi máš na mysli hypotalamus? Ano. Kde hypotalamus má různé funkce. Jedna z nich je, že je to vlastně takový řídící orgán pro žlázy s vnitřní sekrecí a i monitorace vlastně koncentrací hormonů a metabolitů. Takže tam je to s výhodou, nebo tam to příroda zařídila tak, že tam ta bariéra úplně nefunguje. Rozumím. A další bariérou, o které se studenti učí, je bariéra hematolikvorová. A ta má histologicky trošku volnější vrstvy a je přece jen propustnější než ta hematoencefalická. Jak tu znalost o propustnosti hematolikvorové bariéry studenti využijí potom z pohledu vašeho oboru? Ano, tím, že není tak těsná jako ta hematoencefalická, tak likvor a plazma mají do určité míry podobné složení, když se liší. V likvoru je minimum buněk. Je tam nižší trochu cukr, než je v krvi. A pak jsou to různé patologické stavy, které právě vyšetřením likvoru můžeme detekovat.
Mohli bychom uvést třeba nějaké 2 příklady nejčastějších, s kterým se určitě každý setká u vás. Třeba v neurochirurgii to, co mě jako první napadá, tak je subarachnoidální krvácení. Právě kdy při ruptuře nejčastěji aneurizmatu se krev vyleje do likvorových cest, subarachnoidálních prostorů a máme tedy krvavý likvor, takže při odběru likvoru lumbální punkcí vidíme hemoragický mok. Je tam velké množství buněk, erytrocytů a zvýšená i bílkovina. No a pak jsou to samozřejmě jiné patologické stavy, záněty, meningitidy, kdy je to zánětlivá formule, takzvaná toho moku, proteinocytologická asociace se tomu říká, kdy jsou zvýšené buňky i proteiny v likvoru, nebo proteinocytologická disociace, takzvaný třeba kompresivní likvor, když je obliterace kanálu páteřního expanzí, tak ten likvorologický nález je takovýto. A když bychom pokročili k mozkovým obalům, tak v histologii si se studenty popisujeme rozdíl v histologické stavbě jednotlivých mening. A když začneme u dury mater, tak ta je tvořena velmi tuhým kolagenním vazivem. Proč je dobré si to pamatovat? Tu konzistenci, tu stavbu té dury. Tvrdá plena, když ten název to říká, je prostě tvrdá, je neroztažitelná, takže ta její ochranná mechanická funkce je tím dána. Ona ten mozek poměrně chrání významně, například při epidurálním hematomu, který je epidurálně, tak epidurální hematom přeci jenom nemá tak fatální průběh jako třeba subdurální, který je pod tou důrou, tam ta komprese mozku je přímá, bezprostřední. No a u nemocných, kteří mají edém mozku, a my provádíme odlehčovací operaci, takzvanou dekompresivní kraniektomii, kdy odstraňujeme část lebeční klenby, abychom uvolnili ten intrakraniální tlak, tak je potřeba otevřít i tvrdou plenu, protože ta tvrdá plena prostě neumožní ani po odstranění kosti tu zevní expanzi mozkové tkáně. Takže je potřeba tvrdou plenu otevřít, protože ona opravdu nepovolí. A taky asi to znamená, že ta dura má schopnost vlastně rozčlenit ten nitrolební prostor na nějaké prostory, o kterých pak vy uvažujete jako o jejich rozdělení, že má díky této mechanické vlastnosti dury. Ano, je to pravda. Dura je poměrně rigidní struktura, pevná, která má své duplikatury intrakraniálně, různé záhyby a tím intradurální prostor člení na různé kompartmenty. Jednou takovou duplikaturu je falx, který vlastně rozděluje hemisféry, nebo tentorium. No, dura obaluje mozkové splavy a tím ten mozek samozřejmě chrání. Zajímavé je, že například u starých lidí, já jsem to zmínil, toho epidurálního hematomu, tvrdá plena velmi intimně lne ke kosti, takže u nich epidurální krvácení v podstatě nemůže nastat. Díky vazbě k periostu teda? Ano, díky tomu, že tvrdá plena intimně adheruje ke kalvě. U mladých lidí je tomu naopak. Takže třeba po operaci, když operujeme mladého člověka, kdy tvrdá plena neadheruje ke kosti dobře, tak na konci operace tu tvrdou plenu fixujeme po obvodu té kraniotomie stehy, aby jsme právě zabránili vzniku pooperačního epidurálního krvácení. A když bychom od dury se posunuli k pavučnici a k omozečnici, tak proč by si studenti měli pamatovat tu trámčitou stavbu arachnoidei a to jemné vazivo pia mater a jejich vztah vlastně k mozku, k prostorům, které vymezují? To už jsou tak obtížněji uchopitelné obaly, než je ta tvrdá plena, že? To je taková hmatatelnější, ale mají možná stejně důležitý význam. Ta arachnoidea pavučnice, trošku zavádějící český název, ona je vodotěsná, tak to rozhodně není pavučina. A právě arachnoidea je zodpovědná za to, že likvor je vlastně uvězněn v subarachnoidálním prostoru. No, protože likvor neomývá tvrdou plenu, ale ten je mezi arachnoideou a pia mater. A právě v tom subarachnoidálním prostoru se nachází řada důležitých struktur, zejména cévních struktur, Willisův kruh a větší arterie i žíle se nacházejí subarachnoidálně. A proto také subarachnoidální krvácení se rozléje do tohoto prostoru. To znamená subarachnoidálně, není to
ani tak subdurálně jako subarachnoideálně. Čili arachnoideu my při operaci intradurálních lézí samozřejmě přerušíme nebo porušíme, pronikáme skrz ní, abychom se dostali do hloubky, ale už pak nemáme šancí sešít. Arachnoida se nedá sešít, to technicky není možné v oblasti intra nebo kraniální, ale pak musíme vodotěsně zašít vodoupenu. Protože pak už vodoupena plní i tu roli u závěru likvorových cest, protože arachnoideu jsme porušili. Oni tam pak vzniknou arachnoideální adéze a zase se ta vodotěsnost arachnoidy do určité míry obnoví, ale v tom pooperačním období musíme opravdu vodotěsně sešít vodoupenu, abychom zabránili likvorové píštěly, protože arachnoideu jsme prošli při té operaci. A můžeme pro studenty uvést nějaký příklad využití té informace, že pia mater zase lne vlastně těsně k povrchu mozku. Má to nějaké uplatnění při manipulaci s ní nebo při vaší práci? Piu mater, pokud procházíme do mozkové tkáně, třeba chceme odstranit nádor, neuroepiteliární, intrinzický tumor uložený uvnitř mozku, tak samozřejmě také musíme projít. To znamená, provádíme kortikotomii, abychom se dostali k nádoru. A ta pia v podstatě obdává všechny gyry mozkové a vlastně je zodpovědná za tvar. Takovou tu krásnou mozkovou gyrifikaci, kterou tady vidíme na našich učebnicích, tak za to je zodpovědná pia mater, která opravdu obdává ty jednotlivé gyry. Tak kdyby tam nebyla, tak ten mozek nebude mít takový hezký tvar, takovou hezkou gyrifikaci. A my toho využíváme třeba při resekcích právě neuroepiteliálních nádorů, které jsou uvnitř mozku, kdy odsáváme takzvaně subpiálně, děláme subpiální resekci. To znamená, odsáváme to, co je navnitř od pii, abychom neprošli pijou do subarachnoidálního prostoru, protože projdeme do subarachnoidálního prostoru a tam již jsou cévy a nervy a můžeme ublížit. Takže subpiální resekce znamená bezpečnější resekci. U neuronů centrálního nervového systému se naši studenti učí, že jde o metabolicky velmi aktivní a náročné buňky. Ono je to na nich i histologicky vidět, jak se tak projevují. A to znamená, že jsou závislé na nepřerušované dodávce kyslíku a živin. Jak na tenhle základní poznatek u vás studenti naváží dále? To je jako základní předpoklad. Mozek potřebuje ke svému bytí aerobní metabolismus, to znamená potřebuje kyslík a glukózu. A potřebuje ho dodat, vlastně tyto dva působky potřebuje dodat vlastně krví. To znamená perfúze mozku je zcela zásadní. A mozek potřebuje nepřerušovanou konstantní perfúzi. Jakmile ta perfúze se zastaví, stačí vteřina, 2, tak mozek přestává fungovat. Kdybychom si zmáčkli krkavice na krku v obě, tak v tu chvíli ztratíme vědomí, protože prostě mozek ztratil zásobu kyslíku, nebo vyčerpal kyslík, glukózu a přestává fungovat. Takže to je v podstatě jedna z unikátních vlastností cévního řečiště, které má schopnost tzv. Autoregulace, kdy zajišťuje konstantní průtok mozkovou tkání i při kolísání systémového tlaku. Zjednodušeně řečeno se jedná o schopnost vazokonstrikce a vazodilatace arteriol. Čili když systémový tlak stoupá, tak mozkové arterioly, aby zajistily konstantní průtok a nezvyšoval se lineárně, tak se kontrahují a naopak. Pokud systémový tlak klesá, tak arterioly se dilatují, opět, aby nedocházelo k poklesu perfuzního tlaku mozkem průtoku a byl zajištěn konstantní, nepřerušovaný průtok. A pohled na to, které neurony jsou třeba ohroženy bezprostředně, které pak mají ještě nějakou šanci vrátit se z nějakého vratného stavu při přerušení dodávce kyslíku, je jaký z vašeho pohledu? To je vlastně problematika mozkové ischemie, ano. Když dojde k cévní mozkové příhodě, tak pokud to zjednodušíme, tak je tam jádro tého ischemického ložiska, to už je ztracená tkáň, to už je nekrotická nervová tkáň, kterou nemůžeme zachránit. Ta vzniká v prvních 5 minutách po zástavě cirkulace. Takže prvních 5 minut nemáme šanci tomu nemocnému pomoct. To žádný lékař, žádná terapeutická metoda není schopná během 5 minut.
toho nemocného léčit. Tak rychle se do nemocnice opravdu nedostane. Čili to, co nás zajímá, je ta okolní tkáň kolem toho jádra, která se nazývá polostínem, ischemický polostín, penumbra. A to je zóna, v které ta perfúze je taková, že sice ta zóna nefunguje, ale žije. To znamená, strukturálně není poškozená, ale funkčně ano. A to je potenciálně zachranitelná tkáň, takže o tu bojujeme při léčbě ischemické cévní-mozkové příhody. Čili cílem léčby ischemické cévní-mozkové příhody je reperfúze zóny penumbry, abychom tu zónu zachránili. Že pak tam zbyde třeba to malé jádro, které nemáme šanci zachránit, to vznikne během 5 minut, anebo nevznikne vůbec, jo, pokud je tam suficientní kolaterální oběh, ale bojujeme o tu penumbru. No a souvisí to i s tím, že v kůře jsou neurony, to jsou buňky, které potřebují větší metabolický obrat, než je bílá hmota, to jsou vlastně dráhy, takže perfúze mozkové kůře je vyšší, zhruba 80 ml na gram na minutu mozkové tkáně, zatímco v té bílé hmotě je to méně, je to třeba 30. No a pokud hovoříme o té penambře, tak tam zhruba ta hraniční perfúze je zhruba těch 20 ml. Pokud se snižuje dále k těm 10, tak pak už vzniká nekróza a vzniká jádro mozkové ischemie. Takže když teď padly pojmy šedá a bílá hmota, když se studenti učí v histologii, že šedá hmota je vlastně nahromaděním těl těch neuronů a bílá hmota nahromaděním jejich výběžků a obalů, tak by tam měly předpokládat i různé metabolické nároky. Ano, to logicky. Šedé a bílé hmoty. Z toho to logicky vyplývá, že prostě šedá hmota je choulostivější. Ta příroda to zařídila také proto, je tam proto větší perfúze, zatímco bílá hmota ty výběžky vydrží více, takže pokud vzniká nějaká ischemie, třeba na rozhraní povodí, které je choulostivější ke vzniku hemodynamické mrtvice, tak je to většinou subkortikálně nebo v bílé hmotě. A jak jsou na tom třeba z pohledu možné nějaké nápravy nebo reparace nebo plasticity třeba po poškození šedá versus bílá hmota? Tak ty názory se mění, už víme, že centra v mozkové kůře nejsou lokalizovaná tak, jak to malovali naši dědové už v těch učebnicích, když do určité míry to tomu odpovídá, ale je to vlastně síť. No, takže pokud dojde k poškození té kůry, tak je tam určitá možnost plasticity a reparace té funkce nervové, zatímco pokud dojde k poškození těch drah, to znamená v oblasti bílé hmoty, tak tam už to je nevratné. Tam bohužel ta dráha už nemá šanci se propojit nebo reparovat. A ještě kdybych se vrátil o otázku zpátky, kdy jsme se bavili vlastně o tom nekrotickém jádru či ischemii, tak tam ta se hojí teda zmnožením gliových buněk. Ano. A má ta gliová jezva z pohledu neurochirurgie jako nějaké jiné odlišné vlastnosti od mozku? No, vlastně mozek se může taky zajizvit, čili opravdu gliová jezva je takový specifický nález třeba na magnetické rezonanci, kdy koukáme na nějaký flíček a je to označeno gliovou jezvou, ale pro neurochirurga to nemá nějaký další význam. A ta gliová jezva může třeba vyvolat epileptický záchvat, čili má určitě svůj klinický dopad. A když se učíme se studenty o buňkách neuroglie a jejich funkcích, tak ono to názvosloví těch jednotlivých gliových buněk si pak studenti připomenou, když se učí o nádorech glie, protože asi z každého typu může vzniknout potom nějaký těch buněk je několik. Nádor, jestli můžeme pár příkladů. Těch buněk je několik. Je to glie, takže gliomy, obecně gliomy, neuroepiteliální nádory. Nejčastější z nich jsou právě gliové nádory nebo astrocytomy. Nejzhoubnější je glioblastom. To je ten maligní gliom. O něco méně zhoubný je anaplastický astrocytom. Pak je difúzní astrocytom, to jsou tedy nádory, které vyrůstají z astrocytů. Pak máme oligodendrocyty, takže oligodendrogliom je také gliový nádor, neuroepiteliální ependymom,
z ependymových buněk, švanové buňky, čili je to celkem logické. Děkuju. A teď bych se posunul ještě k embryologickému pohledu na vztah mezi míchou a páteřním kanálem. Studenti mají v embryologické učebnici vlastně obrázek, který ukazuje relativní posun těch struktur, kdy mícha roste pomaleji nežli páteřní kanál. A to vede k tvorbě, vlastně k průběhu kořenů míšních nervů, vzniku cauda equina a jak tato informaci dál potom studenti využijí o vztahu míchy a páteřního kanálu a průběhu vlastně těch kořenů míšních nervů v té oblasti. Tak využijí to třeba při vyšetřování toho nemocného, když vidí pacienta, který má třeba poraněnou páteř a je to třeba bederní oblast, tak ví, že v podstatě v bederní oblasti není mícha, jsou tam kořeny, takže tam, pokud je nervový deficit, je to paréza končetinová, která je periferního typu a ta má šanci na reparaci. Zatímco pokud je ta léze v oblasti míšní, tak je to většinou stav nevratný. Je to postižení centrálního nervového systému, který neregeneruje. A to, co v klinické praxi mě napadá jako krásný příklad toho, kde je to zcela zásadní vědět, kde končí mícha, tak je třeba lumbální punkce. No, to je diagnostická nebo terapeutická technika, kterou provádíme na našem pracovišti velmi často. Takže musíme vědět, že mícha končí zhruba v úrovni L1, 2 a lumbální punkci provádíme právě v nižších segmentech L3, 4, 4, 5, L5, S1, abychom samozřejmě nepoškodili míchu. Ty kořeny uhnou, ty plavou v mozkomíšním oku, takže tam není riziko poškození nervové tkáně. A ještě když jsme zmínili vlastně to zakončení, kaudální zakončení míchy, tak tam je filum terminále. Ano. Tam to může ale taky mít různý vztah k páteřnímu kanálu, nebo může tam být nějaká abnormalita, která možná stojí pro studenty za zapamatování. Možná máš na mysli tetet cord syndrom, což je vlastně syndrom fixované míchy. To je vlastně takové onemocnění, kdy mícha je fixovaná a tím, že páteř roste rychleji než mícha, tak ta mícha se napíná v páteřním kanálu a vede to sebou, přináší to sebou samozřejmě symptomy nervové a je potřeba to řešit. Takže pokud příčinou je sluštělé filum terminále, tak ta operace je banální, prostě protneme filum terminále a míchu tím uvolníme. Jo, ty příčiny mohou být i získané, jo, například po operaci mohou vznikat adheze nebo po úrazu. A nebo jsou vrozené, souvisí to s různými dysrafizmy, s přítomností třeba lipomu v kanálu páteřím, který pak fixuje míchu a je potřeba operovat. Že to se řeší operačně samozřejmě, jedná se o mechanický problém. Kdybych se přesunul k hypofýze, tak v embryologii se studenti učí, že ta její epitelová část pochází vlastně z hradkého výchlipky, z ektodermu stomodia a putuje vlastně potom k infundibulu z hypotalamu. Jak využijí studenti znalost tohoto vývojového mechanismu, té adenohypofýzy? Jak jsi to zmínil, hradkého výchlipka, ano. To je vlastně struktura, z které pak mohou vznikat i různé nádory. Hradkého cysta, to je vlastně ten nejbenignější vlastně cystický tumor. Kraniofaryngiom je vlastně druhý případ, kdy je to nezhoubný nádor, který právě souvisí s hradkého výchlipkou. No ale mnohem častěji v oblasti hypofýzy nalézáme adenomy hypofýzy, které vznikají teda jinak, ta vývojová cesta je jiná a tam pro nás, jako pro neurochirurgii, je zcela zásadní, zda ten adenom je sekreční nebo není sekreční. Pokud ten adenom produkuje hormon, způsobuje tu příslušnou hormonální změnu, tu lézi a je potřeba jej řešit z důvodu endokrinologických. On ten nádor je většinou malinký, protože se na něj přijde včas a tím projevem právě ta hormonální porucha, ta příslušná choroba, ať už je to Cushingova choroba nebo gigantismus, to je poměrně
zjevné. No a nebo je to pak afunkční adenom, to je adenom, který neprodukuje žádný hormon, to znamená, je dlouho němý a proto i naroste velkých rozměrů a projeví se kompresí. No a v blízkosti hypofýzy je chiasma, zrakové nervy, a on může komprimovat zrakové nervy a způsobit výpad zorného pole, bitemporální hanopsii. A nebo může komprimovat zase hypofýzu a dochází k panhypopituitarismu. Ta hypofýza funguje méně, takže je tam hypofunkce hypofyzární. A když se přestaneme kousek vedle, tak u vztahu mezi hypotalamem a neurohypofýzou si zase studenti kreslí v histologii, že vlastně z neurosekretorických jeder hypotalamu vybíhají výběžky do neurohypofýzy, kudy putují vlastně ty peptidické hormony, oxytocin a antidiuretický hormon. Jak tento poznatek, proč je důležité si to pamatovat vlastně, že tam ten trakt je, nebo jaké může být jeho poškození? Tak v podstatě my se s tím setkáváme po operaci nejčastěji, když operujeme adenomy hypofýzy, což je ta nejčastější operace v této lokalitě, tak se může dočasně objevit diabetes insipidus, který je právě dán přechodnou sníženou funkcí, sníženou sekrecí toho antidiuretického hormonu. No, pouze z pouhé manipulace v té oblasti ta neurohypofýza funguje hůře. Je to dočasný stav, který se řeší přechodně substitucí. Podává se adiuretin a víceméně to odezní. No, pokud jsme tedy nespůsobili nevratnou lézi, což nemáme nikdy v plánu. Děkuju. Když se studenti učí vlastně celý mechanismus vzniku a uzávěru neurální trubice a jejich obalů, tak to otvírá vlastně pochopení klasifikace k poruchám uzávěru nervové trubice a jejich obalů, s kterými z nich se nejčastěji setkají pak ve vaší výuce. Já myslím, že řekneš v naší praxi, tak to jsem chtěl odpovědět, že zaplať pámu téměř už nikdy, nebo zcela raritně. Jo, to je vlastně to jsou vrozené vývojové vady. Ano. To byla v minulosti jedna z největších kapitol neurochirurgie. Kde se prostě rodily děti postižené s vrozenými vývojovými vadami. To byl denní chleba neurochirurga. A bylo to tím, že nebyla prenatální diagnostika. Takže dokud se to dítě nenarodilo, tak vlastně se nevědělo, co se narodí. Jestli bude zdravé, nebo jestli bude postižené. To už zaplať pánbůh se neděje. Máme vynikající prenatální diagnostiku, takže těch vrozených vývojových vad se již vyskytuje mnohem méně v naší praxi. Ale v učebnicích furt jsou. Takže to, co bych řekl nejméně závažné, je třeba spina bifida occulta, kdy to je chybění nebo defekt spinózního výběžku nebo oblouku, který ale nemá žádný klinický dopad. Pak jsou to meningokély, které mohou být nejčastěji v lumbosakrální oblasti, ale i v kraniální, kdy je tam vlastně kylní vak, který obsahuje likor, neobsahuje nervovou tkáň. Takže ten pacient, to dítě nemá nervovou lézi. Takže to se samozřejmě řeší pak chirurgicky a prognózu to má dobrou. No a pak jsou i horší případy, kdy je to meningomyelockéla nebo encefalokéla, kdy pak v té kéle jsou již nervové struktury. Ať už v tom prvním případě se jedná o kořeny nebo i míchu, které pak končí slepě v plakodě. Je takzvaný terčík, který se pak musí zanořit a sendvičovitou plastikou ten defekt opravit, ale to bohužel je doprovázeno poměrně závažným deficitem. Paretickým a poruchou svěračů. Ten defekt může vlastně také vést k relativní fixaci té míchy a vlastně k přenesení toho tahu na další součásti. Ano, a pak vzniká právě systému. Syndrom fixované míchy, může být následkem. Když se podíváme ještě na vyvíjející se mozek, kde z té trubice vznikají váčky a ty se pak různě přesouvají a expandují, tak tam vznikají některá přirozeně zúžená místa v dutinách, která jsou více náchylná k možné blokaci průtoku mozkomyšního moku. Jaký to má potom význam z hlediska právě vývojových vad? No, tak
Když si představíme mozek a komorový systém, jsou tam postranní komory s plexem, kde se tvoří mozkomíšní mok. Z těch postranních komor ten likvor je drénován do třetí mozkové komory přes foramina Monroe, což jsou právě ta první dvě zúžená místa, kde může dojít k obliteraci likvorových cest. Z té třetí komory pak dále to pokračuje akveduktem silvijským do čtvrté komory a ze čtvrté komory foramina Luške, párová, anebo nepárové foramen Mažándí. A všechna tato místa, která jsem zmínil, jsou riziková, jsou to zúžená místa, kde může dojít k obliteraci likvorových cest a vzniká obstrukční hydrocefalus. U dětí nejčastěji je na podkladě krvácení do komorového systému, čili je to vlastně takzvaný posthemorragický hydrocefalus. A je potřeba ten mozkomíšní mok drénovat jiným způsobem. Čili nejprve se drénuje dočasně pomocí různých portů nebo zevních drenáží, dokud se nevstřebá to koagulum, a pak vlastně vidíme, jestli ten nemocný, to děťátko potřebuje nějaké definitivní řešení, kterým pak bývá v případě té obstrukce většinou endoskopické řešení, kdy pomocí endoskopu se otevře ten likvorový prostor jinde a takovouto oklikou ten likvor pak proudí. Provádí se to takzvaná ventrikulostomie, kdy se perforuje spodina třetí komory do interpedunkulární cisterny. Pokud ta překážka se nedá tímto způsobem obejít, tak pak se to řeší pomocí šantů, což je takzvaný ventrikuloperitoneální šant nejčastěji, když se hadička zavede do mozkové komory a přes speciální ventil zase hadičkou v podkoží se ten mozkomíšní mok odvádí do peritonální dutiny, kde se vstřebává. Po případě do srdce pak se jedná o ventrikuloatriální drenáž. Jsou i jiné méně časté typy drenáží. Děkuju. A ještě z histologie mozku bych se zeptal na jednu takovou kuriozitu. U histologie šišinky jsou patrné, no v histologické stavbě jsou patrné drobné kalcifikace. Jak lze tady tu znalost nějak dále využít? Ta kalcifikace, na to narážíme vlastně spíše úsměvně to komentujeme, protože se jedná o falešně pozitivní nález na zobrazení, kdy se na nás obrací třeba lékaři z periferních nemocnic, že tam je nějaký patologický nález, že tam je nějaká léze a ona se jedná o kalcifikaci šišinky, což je vlastně přirozené stárnutí. To nemá žádný klinický dopad. Ale v minulosti to mělo význam právě při zobrazení pomocí rentgenu, kdy na nativním snímku, který zobrazí kosti, byla právě ta šišinka vidět kalcifikovaná a pokud nebyla ve střední čáře, tak se dalo předpokládat, že je tam nějaký expanzivní proces. Takže ono to mohlo nepřímo hovořit o tom, že je tam nějaká expanzivní léze, která přetlačuje středočarové struktury. To už v současné době supermoderních magnetických rezonancí a CTček samozřejmě nemá význam klinický. Ale... Tak já děkuju, že jsem se mohl zeptat na spoustu věcí, i které třeba nás se ptají studenti, k čemu jim ta daná znalost bude, a teď jsem konečně měl možnost načerpat inspiraci z vašeho oboru. A kdybych se zeptal, co nejčastěji studenti, když přijdou k vám ve vyšším ročníku, tak nevědí o histologii nebo o vývoji nervového systému a přitom by měli nebo mohli. A ještě jsme to dneska nezmínili. Mm-hmm. Jako nějakou zajímavost, myslíš? No, cokoliv, co... No, napadá mě třeba, pokud by mohli znát. Pokud už jsme tady zmínili různé nádory, nádorové léze, onemocnění, tak pokud zavítají na neurochirurgii, tak mohou, pokud se jim to poštěstí, spatřit nejkrásnější nádor lidského těla, takzvaný perlový nádor, což je cholesteatom, neboli epidermoid. Ono se nejedná v podstatě o nádorové onemocnění, je to pseudonádorová léze, která právě souvisí s tím oborem embryologií, kdy se jedná vlastně o embryonální poruchu, kdy vlastně vývojově se při uzávěru neuronální trubice dostane zbytek epidermis tam, kam nemá, a pak tam se cernuje cholesterol, keratin a vytváří vlastně tento nádor, který opravdu ve skutečnosti vypadá jako perly, když ho vidíme. A i podle toho vývojového, nebo podle té embryologie, buď to je ve 3. gestačním týdnu, kdy ho můžeme najít uvnitř komor nebo na povrchu mozku,
A nebo pak jsou to ty sekundární váčky, kde je v oblasti chiasmatu nebo v oblasti středního ucha, mastomozečkovém koutu. Takže nejkrásnější nádor lidského těla, tak ho nazval Dandy, jeden z nejvýznamnějších neurochirurgů. No. Děkuju. A ještě jedna věc mi vlastně teďka vytanula, když jsme se potkali na přednáškách z neurobehaviorálních věd. A my jsme si připravovali vlastně takovou prvotní přednášku o histologii nervového systému, tak vlastně mě zarazilo, asi stojí za pamatování zásadní teda rozdíl mezi možností mikroskopické regenerace nebo orgánové regenerace periferního nervového systému. Jako takovou tečku na závěr. Můžu poprosit v tomhle o nějaký komentář? Centrální nervový systém, mozek a mícha neregeneruje. To je bohužel fakt. Můžeme se bavit o nějaké regeneraci u malých dětí, kde tam díky plasticitě a vlastně tím, že ten mozek se vyvíjí, se může v podstatě reparovat i těžké nervové postižení, ale u dospělých lidí tato vlastnost je mizivá. A to na rozdíl od periferního nervového systému, který regeneruje, když sešijeme periferní nerv, tak ten nerv dokonale může zregenerovat, tak to v případě toho centrálního nervového systému bohužel nenastává. A zatím, to znamená pro vaši práci? No, a zatím vědě se nepodařilo toto vyřešit, i když jsou různé slibné výsledky, zejména v experimentech na animálních modelech, ale bohužel v humánní medicíně toto zatím nefunguje. No, tato vlastnost orgánu, kterým my se zabýváme, je v podstatě velmi frustrující pro operatéra, to jsme my, a velmi fatální pro nemocného, protože já když to přirovnám k tenistovi, tak ten má druhé podání. Ten, když první pokazí, tak má druhé podání. A to, když se mu povede, tak ještě může vyhrát a odejde se vstyčenou hlavou. Zatímco neurochirurg, když pokazí to první podání, tak on druhé nemá. Protože prostě ten centrální nervový systém neregeneruje, takže pokud my tam něco pokazíme, tak nemáme šanci se tam vrátit a opravit to. A to je to, co nás odlišuje od všech ostatních chirurgických oborů, protože všechny ostatní tkáně regenerují víceméně dokonale nebo méně dokonale, ale mozku a míchy se toto netýká, takže to opravdu je unikátní vlastnost neurochirurgie, kterou si musí možný mladý adept uvědomit, že je to na jednu stranu výzva, ale i frustrace. Tak já bych chtěl moc poděkovat, že jsme si mohli shrnout vlastně to, co je dobré nezapomenout z histologie a z vývoje mozku a míchy, až jednou studenti přijdou studovat váš obor, třeba se na ten rozhovor podívají a přijdou dobře připraveni. Ještě jednou děkuju a nashledanou. Byl bych rád, kdyby tomu tak bylo a bylo mi potěšením. Děkuju. Měj se hezky. Děkuju.